Dámy a pánové, přeju vám všem krásnou sobotu. Dneska máme 2.11. začátek OG Chapter 2. Shop bude updatenutej po updateu, ale my víme, co bude v shopu a to se teď projdeme. Ale na úvod, dneska stream ráno od 6 do začátku updateu, očekávejte, do začátku zapnutí Fortniteu samozřejmě, očekávejte update na několik hodin, 4 hodiny, do 12 by to mohli zapnout. Ve 3 hodiny budeme mít pro vás připravenou první XP mapu pro naši komunitu, pro vás. Je to tady ta Crazy House Gun Game One Shot mapa, takže abyste jen o tom věděli. A co se týká shopu, za prvé bude v shopu po updateu Snoop Dogg. To, co vidíte vedle mě, tak je skin ze shopu plus batoh, to by mělo stát 1500. K tomu bude takovejhle glider, který vidíte vlevo, pickaxe, emote, měli by vrátit i tidy emote, ten vzácnej, a jam track. Samozřejmě ještě i auto, to auto jsme řešili v novinkovém videu na hlavním kanále, a i festival pass, který vypadá takhle, bude fungovat na XPčka, to znamená i přes tady tu naši mapu budete moct právě farmit XPčka na tady ten festival pass. Upřímně ten shop skin Snoop Dogga je teda lepší. Tohle teda bude po updateu, my pojďme projít se ještě dneska Marshmallow. Ono asi tady nic nebe extra, Marshmallow, spousta věcí zmizela z Fortnite Mers eventu, ale abych takhle pro vás ráno natočil shop video, tak ať takhle víte. Auta, máme tady změnu možná instrumentů, jam tracky, doufám, že se těšíte na novou season, doražte na stream, co bude vycházet to shop video, tak už budu live, díky, když budete pořizovat Battle Pass nebo právě Snoop Dogga na Satspaju 4, na Instagramu mě můžete označit, vážím si vaší podpory. A ještě abych nezapomněl, merch, když tak novej, limitka, koukněte v popisku. Doražte na stream, zatím ahoj.